protože ten pořad je docela zajímavý, většinou docela vtipný, tak proč ne? To já nevím, já se nechám překvapit. Možná bych se ho zeptal, jak se mu líbí ta loutka, kterou tady rozdávají hosty. Tak asi nejhorší by bylo, kdyby pan Kraus dneska nebyl vtipnej, ale já myslím, že z toho se nemůže stát. Cítím se normálně, těším se na to, kdybych nechtěl, tak bych nemusel přijít. Takže jsem přišel rád a těším se proto.